Já vás všechny moc zdravím. V rychlosti představím se, jmenuji se Alena Novotná, inspiruji ostatní ženy, jak být zdravá a krásná i v tom pozdějším věku, i v tom období menopauzy, kterou třeba spoustu žen řeší. A jsem tu i pro mladší generaci, to znamená, že i děvčata, která jsou o generaci mladší, řeší vrásky, řeší kvalitu pleti, prostě to, co se týká zdraví, jak celkového fyzična, tak i té krásy. No a s čím jsem za váma přišla? Musím opravdu se pochlubit, nebo vůbec musím apelovat na to, že jsem se dostala k produktu, který je úžasný. A týká se to právě hlubokých vrásek, které řešíme buď kosmetikou, nebo face jogou, ale my můžeme ještě přidat zase tu další třešničku na dortu, a to jsou hydrogelové polštářky z ceramidy. Ještě taková vsuvka, co jsou ceramidy. Dřív jsem nevěděla, o čem je řeč, ale ceramidy jsou takové molekuly tuku, které nás chrání před vlastně vniknutí nečistot do naší pokožky, ale udržují nám hydrataci. Takže děvčata, pokud vás tady ten problém trápí, tak v první řadě doporučuji udělat si peeling. A peelingy jsem zjistila, že jsou různé a já používám a doporučuji enzymatické peelingy, protože ty nám nenarušují tu hydrolipidovou bariéru, krásně odstraňují ty odumřelé buňky. Můžete je použít na pleť, na krk, na dekolt, na ruce. Mírně vlastně zesvětlují i pigmentové skvrny a připravují tu pokožku právě pro příjem těch výživných látek, proto, aby se nám to dostalo do těch co nejhlubších vrstev. Takže já doporučím třeba hadí peeling nebo pro citlivou pleť z řady kolagen a takový exfoliant, který opravdu funguje na citlivou pleť. Takže je možnost si vybrat z různých druhů, mám i jiné typy, ale to, co používám já, doporučuji. Takže buď před, anebo v týdnu, tak ta péče je tak dvakrát v týdnu pro tu mastnou smíšenou pleť, ten peeling, a pro tu suchou já doporučuji tak jednou za 5 dní. Když toto uděláme, připravíme si vlastně následně tu péči pro vlastně ten příjem těch látek nebo těch produktů, které chceme, aby nám fungovaly na ty naší pleti. Pokud budu používat tyto polštářky, tak já si udělám tu klasickou péči a potom ty místa, která chci řešit, odmastím. Což je, buď můžete vzít micelárku, a pokud řešíte tady nosoretky nebo mračívku, cokoliv, tak prostě tou vodou odmastíte a potom čistou vodou namočíte si třeba vatový tamponek a čistou vodou ještě dočistíte a vysušíte. Na suchou pleť nalepíte právě tyto části těch gelových polštářků. Oni mají takový, jsou jak pěna, taková, je v tom právě ten výživný, ten gel, který nám vlastně jde do těch hlubokých vrstev. A tu vrásku jako kdyby vyplňuje nebo ji zjemňuje. A holky, opravdu, když se to používá pravidelně, tak uvidíte ty věci, co se budou dít. Tak, je tady taková folie, tu odlepíte a na tu očištěnou vrásku, na tu pokožku krásně nalepíte. Neroztahujete vrásku úplně tak, ale hezky si jakoby srovnáte tu pleť a
narovnáte a přilepíte. Já teďka jenom ukazuju cvičně, nemám to připravený, jen ať víte, anebo potom na takovou tu část té mračivky. Můžu říct, že jsem s tím spala celou noc a krásně mi to drželo. Tak, to jsou hydrolipidové polštářky z ceramidy. Pokud vás toto zaujalo a řešíte problém s hlubokými vráskami a chcete doplnit k té své péči, tak mi napište do komentáře, nebo mi napište do Messengeru, nebo mi zavolejte na číslo 605 985 514. A já vám ráda poradím i dál, jaké máme další vychytávky, jak zpevnit pleť, vypnout pleť, no prostě to, co nás všechny ženy zajímá. Mějte se moc krásně,